vás u dalšího videa a dneska tu máme druhý díl na téma Akademie Klanu CZSK YouTubers a jelikož se první rozpadla z jednoho jednoduchého a prostého důvodu, protože jí Domino Hort vykikoval, takže pak vlastně se rozpadla a bohužel, když se podíváme takhle, my teďka líbneme z našeho klanu, v klanu to všichni vědí, takže snad se nějak naleknou šíleně. Tak, každopádně se podíváme, dáme CZSK. Promiňte, že píšu pomalu, protože jak nemám teďka tool, jak to nedělám tím programem, tak to jde pomalejš, abych nezvrhnul tady něco to. A jak vidíte, tak vznikly už i fake klany, ale jen jeden je skutečný. Tady vidíte CZSK YouTubers 3, který si založil nějaký Martin Pozy, všechno je to fake, tak do tohohle nechoďte, pokud chcete být v opravdové akademii, tak jděte do týhle dvojkový. Pak tu máme ještě jednu CZSK klan, ne, to není vlastně, to nepatří vůbec k tomu. Pak tu bylo ještě jeden klan, ten teda už se asi teďka před pár minutami musel rozpadnout, protože tady byl ještě jeden teda. No a už tu máme teda konečně takovýhle klan, do kterého je Anion can join, takže jsme tam. Pozdravte do videa. Tak, máme pozdravte do videa. A asi bych začal tím, že v akademii je to aspoň super, že je to klan level 2. Ale ty klan vody nejsou nějaký úplně extra špatný. Je to i docela dobrý. Pardon, ale jak vidíte, popis klanu je na nic, Anion can join je na nic, poháry jsou na nic, všechno je špatný, tak já doufám, že je aktivní lídr, přišlo sem hodně lidí, protože jsem teďka kikoval po klanboru, se přiznám, takže jsem je nahnal semka, a jak vidíte, jak jsem přišel, tak během hodiny byl popsaný chat, což je rekord v tomhle klanu, to mi můžete věřit. Protože tady se jen tak nic neděje. Takže zdraví Maty, zdraví Touly a to je všechno. Hezká zpráva. Vykikujeme všechny neaktivní lidi a změníme název klanu, teda tady ten popis klanu. Určitě toho tady víc nastavíme, takže tady můžete vidět Agneskara, toho si dovolím kiknout hned teď, protože nemá ani ligu, když se podíváme na jeho hvězdy, ještě je level 46 a ještě nepřispěl v životě ani jednu hvězdu do klanvoru, a když se podíváme do donatů, tak ten má jako docela fajn, ale bohužel ty, co nemají ligu, mají smůlu, protože už uběhlo více než týden a pokud nemají ligu, tak prostě musí jet. Agneskar, ježištyjo, sem přišlo lidí, tak koukám, že se sem naváli z YouTubers z hlavního klanu a hned se podíváme, kdo je tady a má 0-0 donate. Standu taky kikneme, omlouvám se, jo, teď to spadlo, omlouvám se těm, co kikuju, ale opravdu ten, kdo nemá ligu, tak tady fakt nemůže být, samozřejmě nepočítají nějaký malý levely, ale i tak. Teď jsme vykikovali pár lidiček, už je invit on 200 pohárů, to teda ne, to dáme na nulu, protože opravdu se můžou každý levely. A tak. Tak, ještě se tady podíváme, takže ment level 9, jo, tady už jsou prostě menší levlíky. Tady to necháme, tady tomu dáme. Eldra, co lídra, tady tomu dáme, co lídra. Tak. Mimochodem teďka jako ty, co tady povyšuju, tak to jsou týpci, kterým věřím a který by tady tomu klanu určitě pomohli. Samko tady není.
To je jenom povýšení. Určitě tebe. Tak. Takže snad se tahle akademie rozjede trošku líp. Omlouvám se, že jsem trošku víc potichu. Tak. Pokračujeme. Teďka se omlouvám, přijde menší střih. Takže omlouvám se za střih, pokračujeme v povyšování. Teď to nějak nereagovalo. Tak. Prostě tahle akademie musí znovu vzrůst, jak se říká. Tady hlavní informátor. Jako dalšího... Tak se ještě podíváme. Už by tady zase bylo moc co lídrů, myslím, že tohle by stačilo. Tak, každopádně. Máme tu teda klan, který je už level 2, takže opravdu pokud napíšete CZSK YouTubers 2, tak se určitě podívejte do tohohle klanu, jedině do tohohle. Změníme si pozadí. My máme v klanu teďka černý, jestli se nemýlím. Máme takovýhle? Ne, takovýhle máme. A máme tady tohleto. Jo. Máme to takhle. Ale tohle už klan level 2, takže mu nastavíme aspoň takhle, ať se to trošku podobá tomu našemu klanu. A já mezi tím zastřihem změním description, jakoby popis klanu a zatím čus. Takže jsem zpátky, máme tu description, já vám to přečtu, pokud to nevidíte, což asi nevidíte, možná malinko. Takže ahoj, jsme Akademie klanu CZSK YouTubers, chci se připojit, žádný problém, stačí útoky v Clan War, aktivita donate 50 za sezónu a slušnost. Připojit se můžeš s jakýmkoliv levelem, po dosáhnutí level 40 se můžeš připojit do hlavního klanu. Podepsal jsem se Ogi, něco jako ICU, nebo prostě, že jsem tady byl, takže asi tak. Clan location zůstane Czech Republic. War frequency, tak to dáme aspoň twice a week a invite only zůstane od nula pohárku se můžete připojit, ale hlavně dodržovat aspoň nějaký ty pravidla. Takže takhle už je vidět lepší vlajka, už je vidět mnohem víc členů, aktivita, hezčí popis a všechno vypadá líp. Podíváme se na minulou Clan War, ze který měli 71 XPček, přitom tady máme jenom 13 hvězdiček, ono se to nějak asi neto, ono prostě jde o tu Clan War. Když se na to tak podíváme, jo, aha, už je mi to jasný, když vyhrajete, tak máte 50 Clan XP, jinak jako zničení těch nepřátelských basic je jenom 21 XP, tak mě to bylo jasný. Takže tak. Když se na to tak podíváme, tak tady oni měli 9 hvězd a vzali se samozřejmě ty dole. A naši měli 13 hvězdiček a vzali si tady pár nahoře, nějaký tady. Replaye nejsou, už bohužel. Asi je to moc starý, nebo teďka si povíme. Počkat, tady byly nějaký lidi, to se můžeme dozvědět, kdo to byl. Každopádně ještě si ukážeme, že teďka Supercell, já teda ukážu jen takhle v tomhle videjku, Supercell vlastně slaví jeden rok od vytvoření Clan War jako updateu, takže je Double Clan XP Anniversary Event, což jako znamená, že teda takhle je to na tenhle víkend, myslím, že to je jenom, jo, na tenhle víkend. A je to vlastně dvojnásobný XP, takže si vymyslím, když uděláte Clan War a máte ten třeba 150 XPček normálně, tak tam logicky, když je to krát 2, tak budete mít 300 XPček, takže se to opravdu vyplatí. V hlavním klanu teďka jdou Clan Wary non-stop, takže přišel i Adicek na pomoc, takže to je úplně bomba. To je bomba, ale zase ať tu není moc co lídru, bych poprosil všechny. Takže zase moc nepřehánět. Každopádně já si myslím, že tohle by mohlo být všechno z tohohle videjka. Doufám, že přijdete opravdu, pokud nemáte level 40, zavítejte do tohohle klanu, budu rád jak já, tak lídr, což ani nevím, kdo bude,
tak bych byl moc rád, kdybyste přišli. A já si myslím, že Lídra si to zaslouží určitě Adicek, protože je to opravdu, opravdu rozumný člověk, je to dospělák a hlavně je tady nejvyšší level, takže se omlouvám všem, co jsem slíbil, že budou lídři. Tak se mějte, napíšu. Takže mají, mějte se, napsáno. My se teda se všema z klanu loučíme. Samozřejmě, pokud zavítáte do tohohle klanu, vůbec se nebojte, že byste se se mnou nikdy nepotkali. Jednou za pár, neříkám týdnů, ale po pár dnech, po pár klanvorech sem třeba zajdu, abych se s váma viděl, abych se s váma jako pokecal. Takže opravdu nebude to problém přelíst z toho hlavního klanu do akademiky, takhle to zkontrolovat. Takže to, jak říkám, vůbec by to nebyl problém. Kam jdete ty, odejdeš z klanu? Ano, odcházím zpátky. Takže se tu všichni mějte. A odcházíme do CZSK YouTubers, do mýho nejoblíbenějšího klanu, který je vlastně můj. Tak, teď mi to nejde zmáčknout. Teď by mě ještě rejtli, to by mě docela urazilo a bylo by to fakt dobrý feel do videa. Jo, teď zase vidíte prd. Tak doufám, že tam někdo je, když všichni aktivní lidi teďka přelezli do akademie. To se zase bojím, aby všichni nepřelezli do akademie a nikdo nezůstal v hlavním klanu. Teď někdo píše. Šup sem. Tak. Jo, tady skončila Clan War, takže aspoň v ní budu, to mě potěšilo. Takže Davo napsal. Tak Andy mi dá snad co lídra? Co lídra? To mi můžete schválně napsat do komentářů, já už jsem se teda na to ptal jako víc lidí a myslím, že se říká teda co lídr. Ale schválně mi napište, jestli se píše co lídr, nebo říká co lídr, nebo co lídr. To mi můžete napsat. Každopádně je to dost divný pocit, když se takhle koukám na tenhle klan. Jo a teďka po té klanvoře se to kikovalo. Takže jak vidíte je nás mnohem míň, ale tak pro ty klanvory to bude dobrá čistka. Pak samozřejmě jakmile dosáhneme nějakého vyššího zase levelu klanu, tak přestaneme farmit a bude to klan pro zábavu for fun zase, aby jsme nabrali zase 50 lidí a je divný takhle nemít přístup ke svým vlastnímu klanu. Každopádně tohle je pro tohle video všechno. Já se na vás těším zase u další videjka. Vám se to teď strašně leskne, takže vidíte prd. Mějte se a čus!